Čus, vítám tě u tohle videa. Tohle to bude reakce na Sergeje Barakudu a písnička se jmenuje Mr. Sergey B. A docela se to bojím, kámo, protože nevím. Sergey Barakuda je interpret, který popravdě... podle mě, jakoby, mě se spíš jakoby Sergey líbí jako člověk, jo. Mně se nelíbí úplně vyloženě jako jeho styl hudby. Mně se líbí... některý jeho názory chápu. Některý zase ne. A to je tak, nevím, třeba je to pohodě týpek, víš co, nevím, já mu nevím, nevím, ani ho moc neposlouchám, ale jdu za to udělat reakci, takže tak, nevím, takový čelový písničky, já to moc nemusím, no nic, jdem na to. OK, takže funk beat. Pár dvě, ta bunda je cool. No, more, jaký auta. Se mistr holky stojí v řadě, aby utřeli můj po. Mistr, koupím si dva páry, jiné barvy stejných bo. Mistr, vymrdám tu děvku sotva, přijde mi to vho. Mistr, nechám vysázet si diamanty na svůj hrob. Mistr, vysoval mě op, ale cení mě jeho bo. Mistr, dotýkám se hvězd, jako by to byl jenom strop. Mistr, zastavil mě kop. Dobré jako trip, kámo, dobré jako trip. Znova. Mistr, vymrdám tu děvku sotva, přijde mi to vho. Mistr, nechám vysázet si diamanty na svůj hrob. Mistr, disoval mě op, ale cení mě jeho bok. Mistr, dotýkám se hvězd, jako by to byl jenom strop. Mistr, zastavil mě kop, přelídal kufr plný drog. Mistr, ADHD, bráchu, nevím, kdy znamená dost. Mistr, mám rád silikony a pod prsama tu jizvu. Takže to je jakoby o něm. Ten trk je... o něm a je to egotrip. Takže asi jakoby teďka nám říká, co má rád, nebo nevím. Mistr, prosím. Mistr, zuby jsou tak bílé, že nemají žádný rytmus. Mistr, zatřese se zem, sotva se na ní odplivnu. Mistr, vydělává rap, ale stále střílím cihly. Jsem mistr, se okej, tak kámo, to si musím vás sednout, bráchu. Okej. Ten drop, kámo, nebyl špatný. Mr. ADHD, bráchu, nevím, kdy znamená dost. Mr. Mám rád silikony a pod prsama tu jizvu. Mr. Zuby jsou tak bílé, že nemají žádný rytmus. Mr. Zatřese se zem, sotva se na ní odplivnu. Mr. Vydělává rap, ale stále střílím cihly. Kámo! Jsem Mr. Sergey B. Ten beat, tu jak prase. Jsem Mr. Sergey B. Jsem Okej. Tohle je dobrá songa zrovna, no. Mr. Sergey B. Jsem Mr. Sergey B. Jsem Mr. Sergey B. Ale ne, ještě na tom videoklipu stejně je ten zadek, takže prostě kdyby tam byl jenom ten zadek, tak bych tam nechal ten zadek. Jsem Mr. Sergey B. Jsem Mr. Sergey B. Nejsem svěrek, nepráskač, jsem policejní případ. Nedělám kliky, jen odvoz, náklad a výklad. Ptaj se Sergej, jak tohle můžeš všechno jenom stíhat. Říkám, sedni si, vem popcorna, začni se už dívat. Podej mi papírky, please, nebalí méně než jeden. Vidíš ty karáty zářit a myslíš, že celý rok je jako leden. To, co se mu stalo, vole? Výklad a výklad, ptaj se Sergej, jak tohle můžeš všechno jenom stíhat. Říkám, sedni si, vem popcorna, začni se už dívat. Podej mi papírky, please, nebalí méně než jeden. Vidíš ty karáty zářit a myslíš, že celý rok je jako leden. 12 let starám se, aby šel kvalitní zvuk z těch reproberen. Myslíš, že přijela armáda, podívej pořád. No ty vole, kámo, tohle se to je jakoby hustý, kámo. Řádně přijeli. Já jsem zvyklý na jeho autotunový tracky, ne na tohle, víš co? Jakoby, on použije autotune? Hodně, podle mě ne, nebo je... To je právě to, kámo, já nemám Sergej úplně naposlouchanýho, jo. Protože mi nějak prostě... Slyšel jsem třeba 5 písniček, jo. Ani na mě nebavila, kámo. Jakoby, sorry. Nevím, promiňte.
Ale tohle se mi potřeba baví, to. Podej mi papírky, please, nebalí méně než jeden. Vidíš ty karáty zářit a myslíš, že celý rok je jako leren. 12 let starám se, aby šel kvalitní zvuk z těch repro beren. Myslíš, že přijela armáda, podívej, pořádně přijel jen jeden. Týpkům svítí jedno světlo, ale mají kuči pásky. Týpci dluží třetí nájem, ale mají čas na lásku. Týpci mají komentáře, ale nemají žádnou práci. Týpci přejí mě na narosky a nepopřejí má mě. Ty vole. Jsem Mr. Sergej B. Jsem Mr. Sergej B. Jsem Mr. Sergej B. Jsem Mr. Sergej B. Jestli šákal ten BTS. Ach jo. Dobře kročí, uděláme z něho svý. Jsem Mr. Sergej B. Jako mám rád funkový beat, takže zase budem. Já nevím, vole, dobrý, super, jakoby, dostal asi do playlistu, je to dobrá písnička, jo, a to asi tak nějak všechno, co bych tomu řekl, já tam nebudu rozvádět text, nebudu, hele jo, hodně dalších kanálů rozvádí texty, rozvádí ty vole, kámo, v tom řádku víš co, co tam napsal víš co, co to znamená brácho, meaning? Pak uvidí vole jeho krku a kámo, ta kerka, to, určitě ten text je spojený s tou kerkou a úplně to dává smysl, to je úplně jak hlavolam, víš, takhle ty lidi přemýšlí, když poslouchají hudbu. Když posloucháš hudbu, tak ano, lyrics, jasně. Zaštěle lyrics, protože lyrics prostě u hudby jsou důležitý, jo, po čem rapuje ten rapper, OK, ale mě jde hlavně, nebo mě osobně jde o to, aby mi to dalo jako vibe. Rozumím asi, jo. Takže když budu poslouchat songu, která bude to je trap jak debil, jo, prostě trapovej beat, všechno. A Boris tam bude dělat tohle. Propracovaný text, frázování, strafil se do beatu, bude tam dělat. Jo? A pak tam přijde nějaký energický týpek a totálně to tam vyjebe. Tak je v tom rozdíl, kámo, a yes. Takhle vnímám hudbu. Každý to vnímá jinak. Asi. Nevím. No nic, mějte se hezky, děkuji za reakci. Teda, vy byste měli poděkovat mě za reakci. Já děkuji za vaše reakce na reakci. Ano, čau.